tři, čtyři. Jeden pán modrém stejnokroji, co čekal v Brně na vlak, říkal, že prej v tom New Yorku stojí nejlacnější trandák. A to prej vůbec nepřehání, ten trandák stojí jako v ostříhání. A pak, že to tam není drahý, a pak, že to tam není drahý, a pak, že to tam není drahý. Takový peníze za ostříhání hlavy, a stejně žádný New York není, a stejně žádný New York není, a stejně žádný New York není, není, není. Vždyť ty koubojové tohle všechno, je to vymýšlený, říkám, každý den mojí televizi mi ukazujou zbraně, že prej v tom ani to nemůžu říct, došlo ke krizi, že prej ta válčej jak sáně, tu válku hned jak dojde ke krizi, stejně vyrábějí v televizi. Vždyť kde by vzali tolik mrtvejch lidí, vždyť kde by vzali tolik mrtvejch lidí, řekněte, kde by vzali tolik mrtvejch lidí. To studentům daj kilo a režisér to řídí, a stejně žádný to ani druhý říct není, a stejně žádný to ani druhý říct není, a stejně žádný to ani druhý říct není, není, není. Lidi ty mrtví, ty dělat tanky, je to vymyšlený. Modrém stejnokroji, že z Brna do Prahy je blíž, přes Českou Třebovou po koleji, než do Vídně prej, no to si piš. To každý dítě ví, že ne, vždyť je to kousek z Brna do Vídně. Jestli je, prej do Prahy se jeden pár hodin, prej do Prahy se jeden pár hodin, říkal, prej do Prahy se jeden pár hodin. A do Vídně to trvá, že prej celý rok. A stejně žádná Vídeň není. A stejně žádná Vídeň není. A stejně žádná Vídeň není, není, není. Vidí ty páry, ty valčíky, ten Strauss, vidí to vymyšlený. To takový si myslej, jak se mě předvedou. Já ale přece vím, že tam žádný koleje nevedou.